stránku a zároveň sebrané jedna Warhammer Branch odchází zpátky na stránku. Tak rozpětí tohoto modelu, který teď právě se odlepil od plochy, je 3 metry 117 cm, takže opravdu krásná maketa, zároveň říkám správně maketa, protože teď by nás mělo čekat maketové. Opravdu na minimální rychlosti. Aby se k tomu už připravili. Tak a teď vidět to, že jsem nás tak trošku nalákal, už jsem si říkal, že ty efekty nebudou, protože na konci křídel jsem viděl právě tyto krásné dvojnice. A teď můžete vidět zvarty, co stávám z obou stran. Mám se využívá hledovské nebo se svým Eidermontem a dělá to i Heimer v tuhle chvíli a motor v podstatě na volnově a krásné přiblížení na práh dráhy a velké poděkování Heimerovi Wintermanovi s jeho úžasným modelem. Poslouchejte ten motor a sledujte ten krásný stroj. S tímto speciálem opravdu velice zvláštní na tohle do GBčko, když jsem říkal. To byl přesně ten zvuk, opravdu tam ty lanka, podívejte se na to pak tady na stojáce, to křídlo je zvrchu zpevněno právě 4 těmito lanovody a ty dělají takovýto zajímavý zvuk. Můžete vidět, že Zdeněk Hůlka plní tu funkci, kterou mělo mít toto originál, který jako předloha, tak ani to modelu není jednoduchá na řízení a potřeba hodně rychlosti. Tak, teď se stalo to, co jsme nikdo nechtěli vidět, ale velký potlesk Zdeňkovi Hůlkovi, bohužel. Teď se vidí, ale teď už Tomáš Bogner. Tak čtyřválec. Můžete vidět, že ten teď jsme opravdu rychlá záležitost a takže vidíme krásnou rychlou. Doufáme, že uvidíme i pár těch akrobatických prvků, protože přesně k tomu byl tento stroj se strojem. Tak začínáme velice zlehka překrutem a teď obrovitánským půl loopingem dolů. Přichází nádherná tak a na veliké rychlosti teď Tomáš Bogner se přiblížil na letišti, doufejme, že se mu podaří nějak rozumně zabrzdit. Ajajajajaj, tak ta rychlost byla příliš velká. Ale
očekávat velice maketové provítání. To znamená, to přiblížení z téhle strany domů opravdu napovídá, aby krásný místní průvod na tomhle rychlosti opravdu musíš, protože ta maketová to hodilo takzvaně na záda a mohli jsme říct na téhle klapky, to znamená, že nás čeká průvod na maximální rychlosti. Je tomu tak, možná stoutavý výkrut. Byl tam takový lehký náznak, ale nakonec z toho bude krásná souvratová zatáčka. A Zlín se blíží zpátky k koše Holešovského letiště. Tento 12. článek je cca kolem 4,5 minuty. A za tu dobu je vyčerpáno ani cca 50% kapacity toho baterie. Přece jenom řízení toho motorníku není vůbec jednoduché. Tak a potom ještě je konkrétně vlastní konkrétně výroby náležit na 100 kilogramů, takže je vidět, že strašná radost opravdu vytáhne kapotáž je opravdu dělaná na kolí doma. Tak dokonce teď dostávám informace od Radka, že i mechanika je domácí výroby, takže pozdravuji, protože prostě kdy viděl vrtulník a ty mechaniky to takovou, to vůbec nic jednoduchého, je tam spousty přetákování, ta cyklická hlava samotná není vůbec easy a výsad velvoda návoj, tak to je ta pětka, která bude následující tím, tady sami pokračovali, že tady ty velký stavy, kde tam tady, tak aby zmíněné to dalo, že to už to přiblížilo na sportu a v tuhle chvíli udělal úspěšně přistání. A my děkujeme Radku Ztratilovi za tou motoru a všechno často používá protože na obrovské zatím dovedu, že to všimnou na tom modelu, když teď jsou z druhé strany, takže dávejte pozor na tom průletu zprava doleva, tam uvidíte ty velikánské parkánské meze. Tak Philips v reálné předloze jako takový byl uveden do provozu v roce 1959. Tak to byly ve zkrátkosti takové zajímavosti té reálné předlohy a teď už pojďme k Lukáši Blažejovi. Rychlost opravdu tomuto zástavba na té turbíně by tady nebyla úplně jednoduchá. A zároveň se přiznám, že jsem i viděl model s tím správným motorem, kde opravdu tam se můžete podívat na ty krásné motory, které tady dneska jsou. Pačenko v podání Lukáše Blažeje se svým Pilatusem PC6.
A abych to dokončil, pro malé děti tady máme stánek, ve kterém je spoustu hraček, abych si tam nechat na toho. Tak a můžeme vidět, že máte se přibližovat na přistání, vidíte úplně kolmo dolů, ty přistávací klapky. Teď už je to finální rozhodnutí a my děkujeme Lukáši Blažovi. VVS 80 je na zemi. Na krutých lankách, které opravdu v originálu takhle přesně byly. Takže pokud hrál 117 kolegů, je taky trošku výmáhný hra, a to určitě nebyl úplně normální člověk. Teď je to nejlepší, to mají průle. Opravdu tu chvíli ke konci, my děkujeme, hotovo nám předvedl takový krásný stroj a přistání opravdu na krásný. Děkujeme Zdeňkovi, protože Zdeněk Zdeněk mladší opravdu ukázal, že i takové krásné historické stroje umí lítat a umí lítat na výbornou. Takže to bylo takové malé vrácení se do historie letectví, někam na začátek, do roku teda. Tak díky za to. A když je otázka, a pak tu máme veterináře, tam si říct, se do toho odvoláte. Já mám se první, kdo do toho studia, a odvolám se. Takže, opravdu velmi dobré. Ok, Jaroslav Hrádej v tuto chvíli už vyrazil nahoru, já si myslím, že když je zase něco trošku zbrklejšího. Takže nebude to vyložené show, ale už teď vidíme, že budou tam nějaké obraty. Příčná sestava, no, kategorie intermediate, takže bude to něco tak uprostřed. A sám jsem zvědavý, co od tohoto akrobatického speciálu extra 33 USC, třetí. Jeden návod, když se půjde kvíli sladkým odtočením, ale to vůbec nevadí. Velké děkování Jaroslavu Návodu. Je to opět ta S1 Salamandra, kterou jsme tady dnes viděli. Nádherný historický kousek. Teď to bylo, že vidíte, že některé ty stoje mají zatahovací panáze, jako některé ne, takže to vidíme prostě ty jiného, teď krásný místní průlet. To je to první kolonu, protože vidět, kde se to mluví. Teď je pěkné průlety na zádech. Tak můžete vidět, že minimální rychlost není těmto letadlům cizí. Krásné přistání. Tak na čas se ubíhá dál, opravdu se na tak a další přistání, teď s lehkým poskokem pravé levé kolečko, ale i tak určitě zaslouží potlesk. Další z těch tréninkových jetů. Bude taková zvláštnost od multiplexu. Ale rychle se dá jít za ty stůličkami. Ale je na zemi ten třetí, sice s přískoky, ale tam velké poděkování všem třem pro toho dále. Tady se cítí, nemá to ještě na hlasu. Takže tím bezpečnosti...
Tak a oba dva Gripeny americké české armády se samozřejmě blíží v tom průletu nad dráhu. Chvíli to vypadá na druhé na minimální rychlosti. Pohádkou Kupkovi a Matkovi už se opravdu blíží ty přípravy ke konci, takže ještě jednou připomínám, jestli je tady někdo s dětmi, tak teď je ten správný čas ty děti přivíz sem k té startovací a přistávací pouše tady v Holešově, protože je opravdu pohádka vyloženě pro děti, taková malá vsuvka, abyste si to užili. Vítajte v krajině, kde se zlo... ...dají nějakým jiným věcem, takže je možný, že třeba i ty Gripeny, které zajímají zbo... ale přitom to stále má výškovku a směrovku. Takže něco hodně neobvyklého, každopádně rychlého. Jak už jsem řekl, ocelník ve své firmě vyrábí nejenom tyto kompozitové bandžety, ale i různé jiné záležitosti, jak pro armádu, tak i pro... Že to vidíte, že ta stoupovost toho jetu je. A to máte tu další z dnešních průletů. Že to vidíte, že to není na tom jetu. Byla to otázka té samotné akcelerace toho jetu. A že to slyšel, že ta první byla v podstatě ve výběhu, nebo tam naloženo takzvaně, to je až teď. A bude následovat další půl obrat, půl přemet a půl obrat zpátky sem nad Holešovské letiště. Teď se přiznám, že mě maličko zobrazilo, ale vypadá to nepřesně nahoře. Tak brigadír je tady. S brigadírou vyskočí 3 parušity, z toho zhruba zvýšky 1,2 km. To mělo být právě tak. A to se právě stalo, vidíme tak první kanál. Už to nám hlí, takže už nám chybí jenom jeden jediný paragán, který by měl vyskočit z toho brigadíra každou chvilkou.